Vítejte u sportu, který věnujeme hokeji. Oceláři Třinec v repríze finále z roku 2019 opět porazili bílé tygry Liberec. Z Home Credit Areny pod Ještědem přivezli matchball ze čtvrtého utkání, kdy jedinou branku zápasu vstřelil Matěj Stránský v prvním prodloužení. V pátém duelu si oceláři matchball pohlídali a proměnili ho ve třetí mistrovský titul v historii klubu. Na začátku pátého finálového utkání v pondělí 26. dubna byl na straně ocelářů Třinec nejen matchball v sérii, těžce vybojovaný pod Ještědem ve čtvrtém duelu, ale také psychická výhoda domácího prostředí s více než 900 diváků v ochozech Verkarény, kteří na výjimku udělenou pro tento zápas mohli přijít fandit svému týmu. Liberec v těžké pozici se záporným skóre 1-3 měl v plánu sérii ještě prodloužit zpátky do Home Credit Areny v Liberci. Na ocelářích od první minuty byla vidět obrovská snaha vstoupit do vele důležitého utkání gólově. Už ve 12. vteřině měl po růžičkově namazání vedoucí branku na hokejce obránce Doudera. I v dalších minutách nezvykle snadno pronikali mezi tygry do slibných střeleckých pozic, jako Hrňa ve čtvrté minutě. Oceláři v dalším průběhu zle zatápěli v obraně Liberce. V 9. minutě se ke střele z otočky dostal z předbrankového prostoru Matěj Stránský. Na druhé straně v téže minutě se hosté dostali k prvnímu pozdravu směrem k brankáři Kacetlovi. Víc jim oceláři v tlaku ani nedovolili. Převahu Třince v poslední minutě demonstroval ještě Dravecký, který uzavřel poměr střel v úvodních 20 minutách na 8-3 pro oceláře. Minimálně v bruslení liberečtí srovnali ve druhé třetině tempo s oceláři, šance ale vytvářeli domácí. V 28. minutě zvýšil tlak na soupeřovu klec v přeslové hře Jack William Roadwold, obtěžován ale nedokázal kváču překonat. Oceláři na konci Pabiškova vyloučení zamotali hlavy libereckým znovu a přestože gól z toho nepadl, k Pabiškovi šel na trestnou i Vytásek. Oceláři tak pokračovali v početní výhodě a tentokrát už tygry gólově strestali. Kanaďan ve službách ocelářů Třinec nemusel smutnit, že několik vteřin zpátky neproměnil dobrou střeleckou příležitost. Gólovou trefu si přece jen na finále schoval. Přesně v polovině utkání poslal oceláře do vedení na 1-0 po přihrávce Špačka. Ve zbývajících minutách to bylo opět o herní převaze domácích a několika dalších více než dobrých šancích. Matěj Stránský v 35. zkoušel rukáv hostujícího kváči. V 38. minutě to rychlým výpadem do obrany Liberce zkoušeli Roman s Hřehorčákem, který libereckému brankáři prášel roztoče ve výzbroji. Stejně dopadla další šance obránce Doudery v poslední minutě druhé třetiny. Každopádně domácí dali důležitý gól, o kterém tygři v šatně před třetí třetinou museli přemýšlet. Za neskutečné atmosféry v porovnání s celou covidovou sezónou oceláři vjeli do závěrečné třetiny pátého finále s jednoznačným odhodláním proměnit pod Ještědem vybojovaný matchball. Velkou příležitost potvrdit jednogólové vedení měl v 45. minutě Roman, ale mířil jen do tyče. Liberci nezbývalo nic jiného, než jít do částečného risku, vsadit všechny zbytky sil do útoku. Pokud se do šance hosté dostali, stál proti ním výborný Kacetl. Díky pootevřeným vrátkám oceláři stále častěji zajížděli za libereckou obranu v nájezdových situacích. Jedno z nich nemohl s faulem dokončit Hřehorčák. Vybojoval početní výhodu a tu dokázali oceláři proměnit ve druhou branku zápasu. Tvrdě z pozice obránce vypálil v 50. minutě Martin Gernát a jeho střelu tečí líznul na nechytatelnou záležitost Michal Kovařčík. Pojistil tak cestu za obhajobou mistrovského titulu na 2-0. Od 58. minuty liberecký kouč Augusta ještě učinil pokus se stažením kváči z branky, ale ani v šesti hosté proti mistrovsky naladěným ocelářům nic nezmohli. V ochozech už zněly oslavné chorály a domácí definitivně pečetili zisk mistrovského titulu. Vladimír Dravecký upravil na konečných 3-0 pro oceláře Třinec, staronové mistry České republiky.
je to něco úžasného a je zatím spoustu práce, jo, celého týmu a i toho realizačního, který prostě, jo, je odvedení a počínaje od roubařů, kteří dělali let, tak aby se mohli trénovat a tak dále, a já si to neskutečně vážím. Ta sezona byla náročná s tou celosvětovou situací, která je, teďka panuje, a hráči k tomu přistoupili maximálně zodpovědně, celý tým šlapal a to vyústění a to finále je samozřejmě skvělé a rozumím, jsme na to všichni rádi. Ja si myslím, že je to vždy veľmi ťažké. Nikdy to nie je žiadna prechádzka ružovým sádom, ale treba povedať, že tréneri pripravili mančat veľmi dobre na play-off, takže sme uspeli, takže ja som strašne rád a veľmi šťastný, že tak dopadlo. Obhajoba je něco, co je opravdu víc. Navíc ještě vlastně dá se říci, že 3 roky jsme mistři. Přestože loni nebylo play-off, no ale tak nikdo nám ten titul nevzal. Obhajovali jsme ho z roku 19 a máme ho i za rok 21. Je to skvělé, je to bomba. Byla to spousta dřiny a prostě smekám před celým manšaftem, protože v těchhle těch podmínkách, které byly, dokázat to, co dokázali, je něco neskutečného. My jsme za to rádi, že to takhle dopadlo, aspoň jsme se mohli podívat na ty poslední zápasy, které dopadly dobře. Dopadně asi jste utkání sledovali i v televizi, ale asi je to velký rozdíl oproti Verkaréně a domácímu prostředí. Je to určitě obrovský rozdíl, že to je jak by pil pivo přes sklo. Co říct na ten titul Ocelářů Třinec, je to obhajoba, zase přepis historických tabulek českého hokeje, takže asi velký úspěch. Já myslím, že určitě. Každopádně si to zasloužili, dělá se pro hokej maximum, tak já myslím, že to je super. Dnes vám nabídneme i bezprostřední okamžiky z oslav na ledové ploše po zisku 3. klubového mistrovského titulu. Oceláři přepsali historické tabulky českého hokeje, když jako 4. tým po Vsetínu, Spartě a Kometě obhájili mistrovský titul. Zaslouženě mohli po 5. finálovém utkání s libereckými Tigry slavit zlaté medaile a zisk poháru Tomáše Garrigua Masaryka pro vítěze Tipsport Extraligy. Během koronavirové sezóny napsali několik silných příběhů, které se odrazily ve zlaté mistrovské koncovce sezóny 2020-2021. Jeden z nich píše kouč ocelářů Václav Varaďa už od roku 2010. Tehdy se jako hráč podílel v probíhající sezóně na zisku historicky 1. mistrovského titulu ocelářů Třinec v dubnu 2011. Před 4 lety se stal hlavním koučem a pokaždé dostal tým do finále. 2 ze 3 sérií se svými svěřenci vyhrál. Za výrazem buldoka na střídačce skrývá empatického muže s vítězným instinktem, který dokáže přinášet na své svěřence. Jeho profesionální přístup k práci s týmem a touha neustále se zlepšovat a vítězit stojí za úspěchy třineckého hokeje. Navíc před 5. finále dokázal hráčům implementovat do hlav motivaci, že mistrovský titul chce ke svým 45. narozeninám, které v pondělí 26. dubna muž ve znamení býka slavil. Hráči neměli jinou možnost, než přání svého kouče splnit na 100%, protože méně od svých svěřenců kouč Varaďa nebere. Ani v podstatě ty emoce teďka jakoby nemůžu dát ven, ono to přijde, jo, asi sednu do křesla a prostě dám si doutník, dám si pivo nebo štampodli a řeknu si, to prostě a budu vzpomínat, jak je to bylo. Bezesporu nejemotivnější příběh v letošní sezóně napsal kapitán Třineckých draků Petr Vrána, když na konci základní části po tragické události přišel o svou manželku. Na play-off se do kabiny vrátil jako neskutečný lídr, který udržel pohromadě elitní třineckou formaci a obrovsky platným způsobem dovedl svůj tým ke zlatým mistrovským medailím. Pro mě je to samozřejmě smíšený, protože z jedné strany jsem šťastný a smutný zároveň, ale. A kluci udělali skvělou práci a jsme za to hrozně rádi. Po takové sezóně a já si myslím, že dneska všichni věřili, že to urvem. Liberec nám nedal nic zadarmo. Já si myslím, že rozhodující bylo, že jsme vyhráli 4. zápas v Liberci a udělali jsme si trošičku pohodu a dneska jsme to zvládli. Nový mistrovský příběh v letošní sezóně napsal také třinecký brankář Ondřej Kacetl. V play-off vystavil ve své brance šamotovou zeď, aby využil tutejší materiál a dračí silou dopomohl týmu k výkonům i mistrovskému titulu. V létě byl tento utajený šampion dokonce bez práce. V Kometě nedostal šanci a tak si brankáře z pozice brněnské trojky stáhnul do sestavy Václava Varaďa po odchodu brankáře Kořenáře za moře. Před play-off byl Ondřej Kacetl pro hokejové odborníky největší slabinou ocelářů.
On ale během 16 utkání play-off dokázal opak. Stal se králem z několika rekordy. Překonal rekord brankáře Romana Málka z roku 2003, když vychytal 6 zápasů bez obdržené branky. Ve vyřazovacích bojích nedostal gól 172 minut, čímž stanovil další rekord. Jeho úspěšnost byla nad 95%. V průměru inkasoval jen 1,11 branky na zápas. Kometu ve čtvrtfinále doslova zrušil, když dovolil skórovat pouze 4x a i v sérii s Libercem ukázal, že je pan nula. Skromně svou zlatou práci schovává za své spoluhráče, ale každý hokejový fanoušek ví, co znamená pro tým kvalitní brankář s ambicemi na cenu Václava Paciny pro nejlepšího hráče play-off. Já bych řekl, že mi tady už potom nikdo nevěřil, nebo strašně málo lidí. Měl jsem obrovskou podporu v rodině, manželce. V těch chvíli, kdy se nedařilo, tak to bylo těžký. A hodně novinářů nás klubu odepisovalo, že to je největší slabina. Říká se, že play-off je jiný. To vidíte, strašně pomohli dozadu. Hráli výborně, patří hlavně jim díky, jak jsme to týmově obojovali. Já jsem strašně rád, že jsem dokázal, že to zvládnu s klukama, až se to podařilo, protože po 10 letech, když jsme s Čavarem vyhráli ve Znojmě juniorský titul, tak jsme po 10 letech spolu vyhráli a se extraligový chlapek, tak neskutečný. Kaca je strašně pracovitý kluk, který nevypustí ani jeden zákrok, jak na tréninku, tak v zápase a s naší malou pomocí nám to prostě vychytal a zaslouženě prostě klobouk dolů. Tak samozřejmě Ondrovi to vyšlo, ale já bych taky vyzvědl tým, který hrál skvěle před ním, hrozně defenzivně, byl neskutečně blokoval střely a prostě pomohl mu k těm jeho výkonům. Samozřejmě bez něj bychom ten titul nevyhráli. Do mistrovské mozaiky ocelářů Třinec přispěl svými kamínky i Martin Růžička alias Zlatá záruka. Jeho statistiky jsou neotřesitelné. 5x se dostal s týmem do finále extraligy a 4x ho vyhrál. Zaznamenal jedinou porážku před 3 lety s Kometou, když většinu play-off sledoval se sádrovým ramenem. Svou nesnášenlivost porážkám přenesl na ostatní v týmu. V play-off si připsal 15 bodů a s Vránou a Stránským vytvořili nejlepší útok extraligy. Byl to on, Zlatá záruka, na konci mistrovského řetězce z Třinecké oceli. To je možná ještě lepší, než když jsme vyhráli v roku naspátek a jak se říká, obhájit to ještě těžší a potvrdilo se to. Tyjo, ty jsou emoce krásný a jsme rádi všichni. Nemám rád prohry, ale to je spousta kluků tady v týmu, který taky nesnáší prohrávat a snažíme se za sebe vždymat maximum, i když to třeba někdy není příjemný, ale prostě jdeme si za tím cílem, co se dáme před sezónou a jsme rádi, že nakonec jsme tomu došli. Pomohlo nám, že jsme zvládli druhý zápas doma, pak jsme jeden udělali v Liberci, to bylo taky důležitý ten čtvrtý a dneska už jsme si za tím šli a myslím, že to bylo vidět. Ve výčtu malých či větších mistrovských příběhů bychom mohli pokračovat. Podíl nejlepšího střelce základní části Matěje Stránského a jeho nejdůležitější gol v Liberci v prodloužení, výbornou sezónu Martina Gernáta, důležité branky Michala Kovařčíka, přehled Michaela Špačka jako špičkového nahrávače i střelce a další. To nejdůležitější ale je příběh všech třineckých mistrů a celé organizace, která v letošní koro sezóně ukázala, že měla sílu dračí, díky které se stala třetí v historii klubu mistrovskou. Gratulujeme. Oba dva jsou hrozně cenné a samozřejmě v této sezóně si myslím, že možná ještě cennější, protože když jsme se sešli po té první vlně toho covidu, která zasáhla ten tým a začali jsme jezdit trénovat do toho Polska a nemohlo se nic a pak se to začalo u nás, tak jsme si říkali v duchu, jak to bude, jak dlouho to bude trvat, jestli to vůbec pojede, jestli to zase neskončí po základní části. Ale jak se to vyvíjelo a šlo to dál a začali se řešit ta opatření, tak jsme viděli, že to prostě půjde. A bylo to prostě fantastické, byla to jízda a dneska ten titul má neskutečnou váhu. Ten rok byl náročný, ty zápasy byly v podstatě jeden za druhým od začátku kvůli pandemii, ale celý tým jsme to zvládli na výbornu, lebo samozřejmě dneska tu oslavujeme společně a čo sa týká mňa, ja som o to viac šťastný, že sa mi ta základná časť podarila a že som mohol prispieť aj v play-off nejakými bodmi. Proto to hrajem, že aby jsme něco vyhrali, takže je to krásné a já jsem strašně rád, že to můžu sdílet se svojí rodinou, takže pro mě krásný zažitek. Kluci dokázali, že v podstatě to srdíčko mají a že oni sami za sebe taky chtějí vyhrávat a dali tomu všechno opravdu jako něco neskutečného. Ta sezona byla mimořádná i tím, že jsme měli v té první části některé hráče z NHL, za což jim srdečně děkuji všem klukům, kteří tady byli. Pak jsme to museli hodně doplnit, protože to byly osobnosti, které se jenom tak často nevidí. No ale podařilo se to, což zase klobouk dolů před Honzou Peterkem, který zapracoval na tom. No a nakonec se ukázalo, že
ta vyrovnanost našeho manšaftu byla ta největší devíza, protože vždycky krásy lajna to prostě zatáhla. Příště už i s jinými sporty se budeme těšit na vaši televizní přízeň. Užívejte jaro. Na viděnou.